Ona se tady neroznoží. Ty tady měla ale pěkné na pevně, ne? No, na krku, je to tu raná kopka. Jo, to bylo hezký. To bylo super. To byla na pětně, ne? První. Ještě. Jez, se spoň se, ruce nahoru. Jez, ruce nahoru. Nějaký honorář. To je to souboje tady. Krásně to máš. To jsem měl předtím lepší, ale. Jo, ale to nevadí. Ale ten pocit, že si to trošku nadechal. Ale teď, ale už se to nafukuje. Jo. Pěkný. Normálně se stalo, že hajdu na...